Livigno patří k nejznámějšímu a nejnavštěvovanějšímu středisku na italsko-švýcarských hranicích, kde jsou pravidelně pořádány závody v lyžařských a snowboardových disciplínách. V Livignu jsou dva lyžařské areály, Motolino a Karoselo 3000 s řadou sjezdovek o celkové délce 115 km. Střediska jsou propojena bezplatným skibusem a proto lyžování zde patří mezi obrovské zážitky. Na závěr, Livigno z důvodu odlehlosti a chudoby bylo od roku 1840 osvobozeno od daně. Proto zde nakoupíte levně alkohol, parfumerii a nebo levné pohonné hmoty. Co letos bylo vadou na kráse, byl sníh. A i když zde bylo velmi sucho, tak zdejšímu personálu se podařilo neskutečné. Připravit překrásné sjezdovky. A proto už nyní se těšíme na příští sezónu. Grazie. Put on a shoe, my lady. You're not gonna mess around. Thank you very much. Yeah.